proč Adela prodala telefon, proč Adela nevaří a spoustu dalších otázek nám teďka zodpoví Adela díky svému streamu a my se na to jdeme podívat. Já se těším, až si koupím ten jiný iPhone lidi, protože tady ta 7 Plus. Ono se strašně ten iPhone seká, strašně. Jo, tak nechápu, proč si prodávala tu svoji 15, ale my se to dozvíme, proč si prodala tu svoji 15. My se to dozvíme, protože ty to tady dropneš. Máš 7 plus, jo? Jo, protože ta 15 to bylo něco strašného. A ty to reklamovala, nebo je? Jako to, jak se ti teďka seká ten telefon, tak nevím. Mně přišla ta 15 celkem v pohodě. To, že si natáčela videa v horší kvalitě, než ten telefon umí, to je jedna věc, ale druhá věc je teďka s tou 7 je to skoro nekoukatelné, ten tvůj stream. Jo. Ještě, že tam aspoň jede ten zvuk. Ještě, že aspoň to. Tu 15 lidi fakt nedoporučuji. A reklamovala si to, jo? A teď přichází ten moment. Teď přichází ten moment, kdy se dozvíme, co Adela udělala s iPhonem 15. Ne, dělala jsem to do mobilní pohotovosti. Jo. A teď, Adelko, co pak si udělala s těma penízkama z mobilní pohotovosti, co si dostala za telefon? A ty peníze z toho jsem využila právě, aby jsme měli toho na nový pronájem. To, co jsme si mysleli, se stalo skutečností. A to není všechno. Tohle video je jako fakt nabité. Jo? Tam toho je fakt jako hodně. A já už jsem ho teda viděl. A celou dobu všichni říkali, že ho dala někde do zastavárny. Ono ve své podstatě ta mobilní pohotovost je zastavárna na telefony. A ona se pořád dušovala, že nemáme pravdu, že lžeme a tak dále a tak dále a tak dále a tak dále. A teďka je to, nevím, asi týden, 2, možná 3 od toho, co se dušovala, že všichni tady si vymýšlíme, že ona ho má a tak. A bum, vyleze z ní, že ho fakt dala někde do zastavárny. Sice do zastavárny na telefony, ale to je jedno. A přítel má co za to? Tak víš co, on jak mě vyhodil z té Prahy, tak jo, jako já jsem neměla ani čas jako něco si najít, že jo, pořádně. No ale ty jsi tam byla vyhozena z nějakého důvodu, jo, z toho bytu. Ani jenom, že si tak řekli mírnix, týrnix, že tě jako prostě vyhodí z bytu, no. A já se ani nedivím, já si neumím představit, že já bych ti zrovna poskytoval nějaký pronájem a ty bys tam dělala takové brikule, jako děláš. To je za mě úplně mimo hranice chápání jako majitele bytu, fakt že jo. A platíš tady lepší nájem než v Praze? Jo, každý budeme dávat to, my to budeme mít na půl, to platí, každý bude dávat 7. Ale tak jako zase, kdyby si takový nájem našla hned a neplatila by tam 40 000 plus služby a všechno, 40 000 bylo na té plavecké jenom nájem. Máš 30 000 měsíčně, krát těch 8 měsíců, nebo jak dlouho tam byla, nebo ona se stěhovala někdy v lednu, odstěhovala se v prosinci, tak jdeme tomu 11 měsíců. To máš 300 000, které se takhle vyhodilo do vzduchu, takhle. Jenom proto, že ona chce bydlet v Praze, aby měla blízko do Starbucks. Jo, tak to je super. V Praze si to měla určitě drahé. 22 700. 22 700 platila za tu 1 plus KK, nebo kolik to bylo? Dohromady nebo za jednoho? No, je za jednoho, jak jsem tam bydlela sama v té Praze. Jo, takže ty si platila, jo, chápu. Jako 22 000 za ten 1 plus KK každý, to by platil jako 40 000 za to už je trošičku jako randál, to už by asi na to nekývnul nikdo, ale OK. Chápu. A do toho ještě elektřina. Ale to je docela dobrá cena na to, že to bylo v centru, ne? Ani ne. No na to, jaký to byl podnájem, tak to teda nevím, jako to vypadalo jako ubytovna. Ne. Že to bylo 1 KK. Jo, aha, to je blbý, ty jo. A tak starý by, že to bys nechtěla. Proč bych to nechtěla? No, protože to vypadalo jako bytovna. To jsem doslova říkal, no ale ono si to spoustu lidí myslelo, protože to tam fakt jako u ní vypadalo do toho, jak ona tam nastěhovala ty krabice, jak to vypadalo úplně jako ubytovna. 14 000 se vším. Jo, takhle, takže to v tom je... Takže teďka platí 14 000 ze vším plus elektřina. Jo, úplně koukám, kolik ty nájmy stojí, to tady píše Blanche.
Už i elektřina, zlato, aha. A 14 000 ze super. všech píše Riko, To aha. fakt To je pecka. pecka, no. A ještě, že máte 3+1, víš co? Mhm. No ale v jaké lokalitě zase, jo? Je to dost odloučená lokalita, takže tam je zase jako vyvažujme to, kde se přestěhovala za cenu nájmu, jo? Myslím si, že kdyby se přestěhovala třeba do Bruntálu, kde ty nájmy jsou nízké, jsou tam pěkné byty, jsou tam obchody, všechno, ale prostě tam není práce, jo? Proto tam ty lidi jako odtamtud třeba utíkají, ale to přece Adelce může být úplně jedno, protože ta víceméně může pracovat odkudkoliv, tak by měla docela dobrou lokalitu, krom teda pracovních možností, což znamená, že Pepan by to asi neměl takové jednoduché a měla být dobrý luxusní nájem, je tam docela dobrý internet, nevím, přijde To by je to fakt lepší. No. pecka, ty jo. Mě to našel tady ten byt. Aha. No a hele, a jak to máš s vařením, jakoby, dá se tam objednat Volt? Tady se nedá objednat skoro nic. Ani dáme Ale ještě se vrátím k tomu, jak řekla, že využila ty peníze z toho iPhoneu na ten byt. Neříkala ona někde náhodou, že to všechno zařídil Pepa? Jo, Pepa to všechno zařídil za její peníze. Tak, jak to teda říká Adela. Adela to takhle prezentuje, jo? jídlo nic, jo. Ne, jako foodera tady, ale to, co tady je na objednání, tak to je jenom kebab a tak. Fajn. My tady máme No jo, protože Adelka jediné, co si potřebuje objednat, je Starbucks a k tomu čas od času prostě mekáč. Nebo KFCčko. No, ona víceméně nic jiného si neobjednává. tohleto lidi, jo, jestli to vidíte, ale se na tom bojí vařit, jako. Plynový sporák? Ona se bojí vařit na plynovém sporáku. OK, jo. Ale já to zase třeba chápu. Protože spousta lidí má strach z toho, že by to mohlo blafnout, anebo že zapomenou, ano to. Ale víceméně není v tom žádný rozdíl oproti normálnímu sporáku, jenom je tam trošičku plynu a člověk si na to musí dávat pozor. Navíc ten plyn se barví, nebo barví, on se nebarví, ale přidává se do něho tak, ať je cítit. Jo? Jinak normálně plyn není cítit, ale on se, přidává se tam nějaká látka, ať to člověk cítí, že ten plyn uniká třeba. Navíc jsou pravidelné revize. Co? Jak jíte vůbec? Nijak. Adela doslova nejí a Pepča podle mě ten tam jí ty hotovky nebo si něco zajede objednat, jelikož jezdí pro Foodoru nebo pro Volt nebo pro něco takového, teď nevím přesně, tak si prostě něco přiveze z práce, je jednoduché, že jo. No přítel dělal včera večeři. I když celkem mě zaráží, že její přítel dělá vlastně ve Foodoře nebo takhle někde, když má přece úspěšnou firmu a má 3 auta, že jo. No, to je takové jako zvláštní u té Adelky, tady v tomhle. No, tam se ty fakta se mění ze dne na den. A umí vařit, jo. Jo. A tohle mě rozsekalo úplně nejvíc. Tohle mě fakt jako rozsekalo úplně nejvíc. On umí vařit, OK. To se nesměl, on třeba umí vařit, ale... To je super. A co vařil včera? Včera se dělal nějaký stripsy. Doslova ty stripsy, které si mu ty koupila, které jsou jenom na ohřátí víceméně, nebo strčí se do friťáku, nebo do trouby, nebo do horkovzdušné trouby, jo, nebo horkovzdušné fritézy a máš to. Hotovo, tam se nic nevaří. A jako proč se bojíš vařit na TT? Ty se bojíš, protože to není indukce? No oheň prostě, no. No Adelku naučím vařit dokonce i na tom zlato na tom sporáku vařit nemůže, jsem ti říkala, že bývalý bytě jsem ale vyhořela. Hej, A navíc zlato víš moc dobře, že já vařit umím. Já neumím. Adelka umí vařit, protože ona si splete ejdam s těstovinama jako lazaní. Jo? S těma plátkama lazaní, nebo té těstoviny, si splete ejdam. Jo? A ty umíš vařit. Jasně, Adelo. Akorát polívky a omáčky, ale jako jinak vařit Neumí akorát polívky a omáčky. Takže co ti zbývá, jako jo, hlavní chody, dobré. umím. a co vaří přítel takhle? Jako on umí všechno? To já nevím, co umí vařit. Protože ještě nic neuvařil, že jo. Ale hlavně, že ho tam obhajuje, ale dobrý, to nemusíme takhle jako spekulovat nad tím. A počkej, jak dlouho jste vůbec spolu? 2 měsíce to teďka budou. 21, což je zítra, myslím. No, spolu budeme 2 měsíce. 2 měsíce. A ty bys chtěla miminko už, jo?
Jo, až si dám do pořádku tu psychiku, tak jo. A přítelce taky? No ten už má na to věk. Kolik mu je? 35 a už má šetiny. Já nechápu, proč se směje. Já mám 27 a už mám taky šediny. Bohužel, to je genetika, prostě s tím málo toto. Jasně, může to být i nějakým způsobem stres, ale u spousty lidí je to prostě jenom genetika. Jo? Nebo nějaký nedostatek nějakého vitamínu nebo něco takového, jo? A doslova po 2 měsících už zase plánujou dítě. Jo? Takže si myslím, že třeba teďka tak do 2 dalších měsíců přijde zasnoubení, pak tomu dávám 2 měsíce a oni se rozejdou. Bomba. Chudák. Umím vařit českou, tady píše, umím vařit českou kuchyni. Jo, takže umíš svíčko, guláš, tady to jo. Já gulášek ze 6 bych si ale dal. Nebo segedín. Segedínek. Mňam. Takže umíš svíčko, Asi umíš udělám. guláš. Ano. A co tě včera uvařil? Co? Co tě včera uvařil? No v troubě ty stripsy. Jo, stripsy, promiň, já jsem to. A jakoby jenom stripsy, nebo s něčím jste to měli? Ne, já jsem to nejedla, protože byly hodně pálivý. Co ti uvařil? Stripsy. Ale já jsem je nejedla, protože byly hodně pálivé. OK, takže ti vlastně neuvařil vůbec nic, a zase byla na kávě a chipsech. Jo, takže asi tak nějak, jo. Já nevím, já třeba, když jsem tady měl partnerku, tak když něco nechtěla nebo nejedla, tak jsem jí nabídl nějakou alternativu, protože ne každému chutná všechno, ale to je zase asi trošičku něco jiného, protože Adela je zvyklá na to nic nejíst, jo. Jo, nemáš ráda pálivý, jo. Ne. Hele, a nechybí ti ta Praha? Hlavně, že KFCčko tam do sebe jodlovala, až to přetekalo pomalu ušima. Ne. Chybí mi akorát to, co tady není, takže to je Starbucks, Claire's a Pandora. Claire's, jo, chodí do Claire's. Jo, A co tam jako kupuješ, jakože... já jsem tam koupila, stálo to 1000 korun. Já jsem tam koupila plyšovýho pomeronina. No, na to penízky jsou, že jo. A na to, aby si skoupila novou, jak ty říkáš, konívku, nebo na to, aby si skoupila nové věci do svého nového bytu, no jo, tak to ne. Ale 1000 na plišáka to máš. Tady tyhle negramotní lidi, co se týče peněz, to mě vždycky žasl. Žasl jsem nad tím vždycky. Je... No Costa Coffee, ale já mám radši Starbucks než Costa Coffee. Ty slova nedávno si říkala, že Costa Coffee je lepší než Starbucks. Že už do Starbucks nebudeš chodit. Ano, jo, Lidl, no. Jo, Lidl, přesně. A takový ten Starbucks na ty benzínce ti nechutná? Co? O, jak prodávají takový ty Starbucks na benzínce, to ti nechutná? Jaký Starbucks Jo, stojí to 100. na benzíně? Hele, tam se prodávají všude, i myslím, že v Albertu. Myslíš to ledový? Jo, tak to nemyslí to malé, tak to je levnější. Já myslím, že myslí to půllitrové. No, To já mám radši teplý kafe, no. že ty máš ráda teplý, aha. Já si koupím to mají v Proto si objednáváš ledovou kávu s karamelem? Tartu, Costa Coffee a Starbucks kapsle do toho kávovanu. Jo, Tohle je bizárek. jo. A to se jako objednáš, jo? Ne, koupím, Jo, máš tam někde blízko, jo, ta pecka. no blízko ne, ale přítel tam kvůli mě dojede, abych měla kafe. Teďka tam řekne něco, co nechci mít na YouTube, takže... Volt a takovýhle ty věci, ne? Jo. Že tam přítel jezdí pro Jambára Kuka, jo, takže... Okay. Ale to musí být hrozný, ty musíš furt i měnit veterinu vlastně, viď? To by s tím psem tam první na ty veteriny musela chodit. Musela by chodit k lékařům, ke všem těmhletěm, ale nemusí nic změnit, když nikam nechodí. No, doslova bych řekl, že manažér Starbucksu jí zná, nebo ji potkává mnohem častěji, než všichni její doktoři dohromady. Jo. No a kde jsi všude teda už bydlela? Dobříš, já teda
Dobří vždycky, já vím, já se tomu musím smát, když vím, co tam dělala, co ona říkala. Když to vezmu úplně od malička, Praha zbrasla, No. Dobříš, Javonev Podeštění, Javonec nad Nisou, Česká Lípa, Bílina, Chomutov, Praha 2krát a teďka to Ústí. Teďka to Ústí, no jo, jako stěhoval se ještě o 2krát míň než já, ale dobrý. Tyba, prostě 9-10 destinací si tak Jenom já jsem prostřídal teda různé já jsem byl pořád na jednom místě, ale různé byty třeba. to. To musí být mazec, ne? Jako s tím stěhováním nemáš hodně oblečení, nebo tak? Mám, no. Mám 3-4 krabice. 3-4 krabice oblečení, no, které stejně nevybalíš a furt chodíš v jednom a tom samém. Teďka si vybalila jednu krabici a úplně si žasla nad tím, co si našla, že teďka to nosíš furt dokola. No a co se dělala s těma penězma, co si dostala za ten byt z té Bíliny? Je to tady. No bejvalej, že jo. Aha, bejvalej. Jo. Dobře. Jdeme na to. Jo, tu si dala bejvalýmu, jo. Řidičák, Řidičák stojí tak 20 000 v aktuální době, no. počítač a tak dále. Počítač si mu koupila za 13 600, nebo kolik to bylo, tak nějak. Dejme tomu taky do 20 000. A to ještě přeháním, podle mě to bylo tak za půlku. Jo, to máš 40. Chybí 760 000. Aha. A počkej, ty si koupila ten byt nějak dráž a pak se ho prodala levnějc, že? Jo, protože tam v tom ghetto nikdo nechtěl bydlet. A kde je ten zbytek těch penězí? Chceš mi říct, Adelo, že ty si narvala 760 000, dalších 760 000 do Davida? Komu to cpeš? Ty jsi lhářka ulhana, to je ten problém, jo? To vůbec nemá žádný jediný smysl, to, co teďka říkáš. Všichni víme, že jsi to rozfrcala za různé Starbucks kafička, tam nákupek, tomu pošlu, tam tomu pošlu, to si koupím, nový iPhone, nový iMac, nový iPad, a nové sluchatka, 1, 2, 3, 4, pak fejky, a pak další iMac, tenhle iMac někomu dám, koupím si novej, bum, ano, asi 800 000 bylo někde, že? A doslova, když si Davčovi kupovala, Davčovi tuším, Davčovi kupovala ten notebook, nebo Honzovi, no ale s Davčou měla ty peníze. A Davčovi přece žádný notebook nekoupila. Já jsem se ztratil v tom lóru. Teďka mi opravte možná do toho, ale podle mě Davčovi nekoupila žádný ten. Ona mu na chvilku půjčila ten svůj MacBook, nebo nevím, jak se teďka jmenují všechny ty. A Davčovi doslova, ona nás normálně jasně, 800 000 je tak jenom rozfofrovala a teďka ani nevíš, kde to máš. A Chomutov nebylo lidi komentovat, že v Chomutově v barákách je vyhlášeno, že jsou štěnice, takže... No, vyhlášené to bylo a teď už se odstěhoval, tak to asi bude v pohodě. Fakt jo. Počkej. Jo. Tak Když jo. dokonce v Chomutově kvůli těm lidem jsem byla i na policajtech. Že aby se mal přiznat, tak ty jsi docela jakoby kontroverzní člověk, takže já si myslím, že to fakt jakoby nemáš jednoduchý, no. Se říkám, o práci nebaví, ale prostě chápete. Potřebuji si řešit prostě své soukromé věci. U Amira cením, že to vzal na férovou. Aha. A tady už ten konec už je takový jako nezáživný, víceméně se tam řeší to, že Amir zveřejnil nějaké hlasovky, já na ty hlasovky ani nechci reagovat. Mně ten Amir je vyloženě proti srsti jako člověk, jo, a nepřijde mi upřímný vůbec, takže... To jméno mi tady prosím tě vůbec nepiš, nebo když jsem zjistila, kde Amir byl, já bych musela dojet dát tečku do ksichtu asi, tyjo, za to všechno, co nakecal a říkal za nesmysly, takže Blanche tak... Říká člověk, co si vymyslel potrat, utratil peníze a jejich útratu svede na někoho jiného. Přišel o všechno, co měl a teďka bydlí na tajňačku, doslova na tajnou bydlíš u svého rádoby přítele, nebo já nevím, co vy spolu máte, nebo jak to spolu pečete, podle mě on s tebou nechodí a ty si myslíš, že jo, ale to je jenom můj názor, jo, a to by už vlastně zbylo jenom to auto, které máš stejně na splátky. Takže ty ze zabezpečené dámy, dejme tomu,
s celkem valnou vidinou budoucností, s vlastním bytem, se stala člověkem, který je zadlužený a nemá absolutně nic. A to je přesně ten moment, kdy lidi, kteří přijdou k velkému příjmu a neumí s ním pracovat, tak nikdy nebudou prostě mít nějaký majetek. Jako jméno tady přede mnou vůbec nezmiňuji. Takže děkuji, že jste tady byli. Jo, vážím se toho. Protože já mám ještě jedno video, co chci pro vás vydat od jiných Vietnamců z potravin, tak ho musím udělat. Jo, a tak dále. Super, Adelko, to bude super. A jasný, to je dobře, Blanče. Děkuji, že jste tady byli. Jo, papa. A mějte se hezky. Nebojte se, já to zapnu třeba pak večer. Zapni. Nic, dámy a pánové, to bude z mojí strany všechno. Doufám, že jste si tohle video užili, tak jsme se aspoň dozvěděli. Kde se poděl telefon, co se stalo s penězma z telefonu. Adela to doslova všechno zacálovala, Pepča se veze, asi evidentně, jak to tak vypadá. Jo, nebo aspoň to tak prezentuje Adela. Já nikomu nechci tady tohle říkat, že to je pravda nebo nepravda, protože poslední dobou mi přijde, že spousta těch lidí, co se točí kolem Adely a koukají na ní, tak jsou takové jako... Stačí jim trošičku píchnout a už hned vyletí jak včeličky. Jo. Já to nemám zapotřebí, ale jo, co se týče toho, tak jsme zjistili vlastně spoustu nových věcí, že se třeba bojí plynu, jo, a že vlastně Pepča ještě neuvařil, Adela umí vařit všechno krom omáček a polívek. No samé novinky a spousta věcí, které nejsou pravda. No. Viz to, co se stalo s penězma z bytu. No, bývalý, všechno svádět na bývalé. To, co si tam zmínila, bylo nějakých 760 000 a ten zbytek je kde? No. Kdybys to nerozfofrovala a třeba to nějak chytře investovala, byť i třeba do sebe, do svojí tvorby, mohlo to taky dneska vypadat úplně jinak. Mějte se krásně, Adelko, tebe zdravím, doufám, že Pepínko bude pokračovat v tomhle stylu, protože tímhle stylem už se nemusíme snažit nikdo, tímhle stylem si to uděláš sama, jaké chceš. Mějte se krásně a čus.